Koukáš na mě? Hlavní zprávy. Jde o soutěž. Stop. Ty vole, co mám říct? Ahoj, ahoj, ahoj. Dneska tady máme soutěž o jedno natáčení s náma parkour mapy. O nejhezčí stavbu. Bude to od třeba od 10.2. do 22. A končit to bude v 17:00. Takže jo. Takže třeba my jsme si připravili takhle takového menšího robotka, kterýho máme jako takové kulisu. A tady máme ještě kamaráda. Tady mám kamaráda Aramidase. Čusle. A moje oblíbené raketky. No jo. A takže ten, kdo prostě tuto soutěž vyhraje, tak s náma bude natáčet jednu parkour mapu a pak bude moct, nevím, už nic nebude jinak moc. A bude moct taky dát like, odběr, tomu nikdo nezakazuje, nikomu. A takhle, bude moct prostě si vybrat jednu hru, na kterou budeme natáčet. Že jo? Jo. Takže to asi bude takhle. Prostě soutěž. Soutěž talentů stavění. Pak až když tak, kdybyste měli dostavěno, tak nám pošlete ten server. My se na to koukneme a ohodnotíme. Spíš ne server, ale fotku nebo spíš No. věc. Zálohu toho světa. A my poznáme, pokud to bude prostě, že to stáhnete hned. Jo? Takže To by byl asi konec. tak jo. Hlavní zprávy končí. Hlavní zprávy, která ukází robota. Nic. Vidíte? Tady má hlavu. Tak, to není. Tak tady má břík. A pak Má konečník. jsme trochu tak. Ahoj, ahoj, ahoj. Čus. A ještě to čur bez lidí.